Ahoj, dnes se hlásím opět z Olšan u Prostějova, tentokrát však s nabídkou stavebního pozemku. Z Olomouce jsme tady byli asi za 10 minut, takže pokud chcete stavět kousek od Olomouce, podívejte se na toto video. Celková plocha pozemku je nějakých 850 metrů čtverečných s rozměry 75x11. Hlavním tahákem této nabídky ale fakt, že současný prodávající zpracoval projekt na dům o zastavěné ploše 135 metrů čtverečných, takže vám pouze stačí zažádat o stavební povolení a můžete stavět. Pozemek se nachází v klidné části obce v zástavbě nových rodinných domů. K dispozici je elektřina, voda a kanalizace. Podle mého názoru jsou Olšany u Prostějova ideálním místem pro stavbu rodinného domu. Máte to kousek do Olomouce i do Prostějova. Navíc samotná obec je pěkná, zmodernizovaná, se spoustou mladých lidí, kteří se sem přistěhovali. Takže pokud vás tato nabídka zaujala, neváhejte mi napsat nebo zavolat a domluvit si osobní prohlídku. Přímo na pozemku vám pomocí moderní aplikace ukážeme vizualizaci naprojektovaného domu.